Zdravím všechny puberťáky, fanoušky náhodné kolem jdoucí. Tohle je tak trošku neplánované video, protože zase musel řešit takovou menší opravu. No, při poslední cestě z lesa mi to na dvoře tak trochu uklouzlo, a protože tam mám takový trošku stoupání, tak při tím uklouznutí mi upadlo kolo na vozéku. Ta ségrovka, co to tam drží, tak asi vyskočila, kolo se vyvlíklo, lehlo to na jednu stranu. Na focení to moc nemám, přidám tady fotku až s potom, protože samozřejmě, když už to leželo, tak první věc byla se skládat z tohoto dřevo a zjistit, co se vlastně přesně stalo. Takže no nic moc, no. Horší bylo, že nejenom kolo se vyvlíklo, ale vysypalo se z toho i první ložisko. Tam jsou vlastně dvě. Tady, no ještě tady trošku bordela zůstalo, ale mám tam teďka strčenou gumu, aby se to tak neobouchávalo. A je to normálně do kufra, do auta dělaný. Stálo to v podstatě, já nevím, do 100. Myslím, v Lidlu koupený. A takový klasicky oblíbený železářství, no ne, že bych měl ještě nějaký jiný normální, ale je dobrý. Vím, že problém byl s těma Vánocama a svátkama, že samozřejmě všecko pozavíraný, takže nakonec jsem to objednával, to ložisko. No nevyšlo moc draho, ale je polsky, tak uvidíme, jak dlouho vydrží. I když jsem se díval, tak vypadalo poměrně solidně, takže budu doufat. No, měli na výběr mezi ložiskem za 20 korun a za 250, takže jako... no jako dobrý, no tak to tady vlastně vypadlo, rozsypalo se úplně, asi to vranou, takže teďka je tam naťukaný nový a vypadá to, že to drží, no takže no, bez zátěže nezjistím nic, no, takže jako uvidíme. Tím pádem jsem musel trošku odložit pár dalších věcí. No, o volantu ani nemluvím, ten je odložený na díl, tam to musím nějak dořešit. Ale dneska byla první jízda zkušební. Ovládání spojky je tady, přesunutý. Řekl bych, že je to skoro na prd. Kecám. Je to výborný, ale musím to jinak vyřešit, protože tak, jak to vidíte, prostě zavazí to, nedá se to pořádně sešlápnout. Já jsem použil prostě tu nejjednodušší, takže vlastně jenom jsem přehodil, udělal jsem si tady ten držák tištěný z 5G a už první blbost, že jsem to měl přesunout víc dopředu, protože teď se tady mě pořádně nevleze noha. Ale jinak jako při té jízdě je to hrozně nezvyklý, jo, protože přece jenom člověk je zvyklý to držet rukou a nohu si hodit málem za krk, když to tak řeknu, prostě je to něco jiného. Ale je to perfektní, že se dá prostě řídit bez toho, že se člověk musel starat o tu spojku, a jako když se jede někde dál, tak už je to docela nepříjemný, ta ruka docela bolí. Protože tam ten protitlak je nějaký a tohle podle mě bude pohodlnější. Jenom říkám, musím to nějak dořešit a udělat tam prostě pedál nebo něco takového. Jo, ani to napnutí tady toho není úplně v pohodě. Asi tam budou větší odpory, když ta noha to ušlápne. No. Říkám, musím to trochu nějak dořešit. V tomhle ohledu je to výborný. Jediná nevýhoda, kterou jako takhle vidím napřímo, je to, že vlastně při takovým tím klasickým řízení, když si člověk chce se sednout a popojet s tím kousek, hlavně při otáčení, takhle se prostě nedá jít vedle toho a řídit to. Že? Takže to buď bych musel nějak jinak dořešit, nebo nevím. No. V tomhle ohledu funguje to výborně a má to svoje úskalí. Prostě tady tohle, takhle přesně to ideálně rozhodně není. No. Nevím, jestli bude, no, protože kolikrát fakt člověk potřebuje se sednout a i naložený s tím kousek odjet nebo jít vedle frézky, a tohle asi ne. No. Chtělo by to něco vymyslet. Zase nechci tam dělat nějaký, vím, že to někteří používali, že prostě tam měli kroužek
kterým to prostě přitáhli, aby to nemuseli držet. Ale to funguje jenom do chvíle, než prostě ta fréska pak ujede. A to taky není dobrý. Takže zpátky k rysovacímu stolu. No. Abych to tak řekl takhle. No. Ještě to budu asi chvíli zkoušet a uvidím. Svoje výhody to má, rozhodně by to mělo tu hlavní výhodu, kdybych tam měl zároveň ten volant, protože tam stejně by se muselo u toho sedět a nedalo by se to asi řídit. Prostě za chůze, to prostě všecko má své výhody i nevýhody, takže asi takhle. No. No, musím to nějak vymyslet. No. Ještě bych přidal takové upozornění, kontrolujte si brzdy. Protože já po těch opravách jsem prostě, když jsem tam to kolo dal zpátky a už jsem se chystal, že si vyjedu, tak jsem se podíval, zjistil jsem, že prostě mám povolený ty šroubky na tým. Tady na tomhle. Teda povolený. Šroubky byly v pohodě, ale jedno to lánko bylo povolený. Teď už je to v pohodě, ty co je zase povolený, to druhý sedí, ano, dobrý. Taky se mi to nepovedlo úplně seštelovat. Jako normálně se to nestane, že jo, protože normálně ten Vares tam má, tento tam vlastně nemá, tady ten bazmek na to přitažení. Ale já po tím, co mě jednou upadlo jedno to lánko a prostě se to celý vyvlíklo, tak jsem si ho tam doplnil. A mám teďka jistotu, že i kdyby se něco stalo, tak pojede aspoň jedna brzda. No. Já si to budu muset ještě rozdělat a znova poštelovat. Tak to by bylo asi pro tentokrát všechno. Tohle ještě fakt musím dořešit. Zveřejňovat to asi nemá smysl, ten model na to, protože to ještě minimálně to budu muset přesunout do kousek víc dopředu, ale bude to chtít asi nějaký jiný řešení s pedálem a něčím takovým. Takže jo, jsem rád, že jste se podívali, budu rád za like i odběr a mějte se.